28. července 1940 Salzburg, Rakousko. Krátce po pádu Francie a v době, kdy se porážka Spojeného království a vítězství nacistického Německa zdají být reálné, organizuje německý diktátor Adolf Hitler jednání se slovenskými politiky. Snaží se využít příznivých podmínek a žádá vyloučení umírněné frakce ze slovenské vlády a její nahrazení členy pro německé radikální větve. Vůdce naznačuje, že v případě neuposlechnutí bude slovenský stát vydán na milost a nemilost Maďarsku, a to zrušením garancí ochrany, které Slovensko získalo o rok dříve. Slováci německému ultimátu ustupují. O dva roky později, v březnu 1942, začínají systematické deportace 58 tisíc slovenských Židů do pracovních a koncentračních táborů, ze kterých jsou pak deportováni do vyhlazovacích táborů v Němci okupovaném Polsku. Mezi deportovanými je i Helena Citrónová. Helena Citrónová, jedno ze čtyř dětí židovských rodičů, se narodila 26. srpna 1922 v Humenném, tehdejší součásti Československa. Její otec byl kantor a protože Helena ráda nejen zpívala, ale také tančila, její starší bratr žertoval, že ji jednou vezme do Prahy, aby svůj talent uplatnila. V roce 1934 emigrovala Helenina sestra Rožika se svým manželem do Palestiny. Protože se tam však manželovi nepodařilo najít práci, rozhodli se v roce 1939 i s dcerou vrátit do Československa, přestože je předtím palestinští Židé varovali se slovy: cože, zbláznili jste se, chystá se válka. Když si rodina uvědomila svůj omyl, bylo už pozdě. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. V dubnu 1940 byl vydán první arizační zákon, který znamenal zabavení majetku ve vlastnictví Židů a jejich vyloučení z ekonomiky. To bylo ospravedlňováno stereotypem, který propaganda ještě posilovala, že Židé získali svůj majetek útiskem Slováků. 9. září 1941 přijala slovenská vláda židovský kodex. Vládní propaganda se chlubila, že jde o nejpřísnější soubor protižidovských zákonů v Evropě. Vycházel z nacistických norimberských zákonů, obsahoval 270 článků a byl delší než slovenská ústava. Tento zákon komplexně upíral slovenským Židům práva a definitivně je vylučoval z veřejného života, omezoval dobu, kdy směli cestovat a nakupovat, a zakazoval jim vstup do spolků, organizací a na veřejné akce. Mimo jiné také nařizoval Židům nosit žlutou hvězdu, anuloval všechny dluhy vůči Židům a konfiskoval židovský majetek. Na nesouhlas některých členů vlády se zaváděním národního socialismu na Slovensku reagoval Vojtěch Tuka, slovenský premiér, slovy: já nejsem demokrat. Pro slovenské Židy mělo to nejhorší teprve přijít. Podle sčítání lidu z 15. prosince 1940 žilo na Slovensku 89 tisíc Židů. V březnu 1942 podepsal slovenský stát s Německem dohodu, která umožňovala jejich deportaci. Slovensko bylo prvním státem mimo přímou německou kontrolu, který souhlasil s deportací svých židovských občanů. V období od března do října 1942 bylo v místních pracovních a koncentračních táborech soustředěno asi 58 tisíc slovenských Židů, především v táborech Sereď, Nováky a Vyhně. Slovenské úřady pak Židy převezly na hranice generálního governmentu nebo Německé říše a předali je německé SS a policii. Hlinkova garda, slovenská státní policie, se na těchto deportacích podílela s největší ochotou. Oběti byly varovány pouze 4 hodiny předem, aby neměly možnost útěku. Bití a násilné holení byly na denním pořádku, stejně jako podrobování Židů invazivním prohlídkám s cílem odhalit ukryté cennosti. Někteří členové Hlinkovy gardy zneužívali svou moc ke znásilňování židovských žen. V roce 1942 vystoupil katolický kněz a prezident Slovenska Josef Tiso s projevem, v němž ospravedlnil probíhající deportace slovenských Židů.
Hitler po tomto projevu poznamenal, je zajímavé, jak nám ten malý katolický kněz Tiso posílá Židy. Prakticky všichni deportovaní slovenští Židé byli zabiti v Osvětimi, Majdanku, Sobiboru a na dalších místech v Němci okupovaném Polsku. Pouze 300 Židů deportovaných v roce 1942 ze Slovenska do nacistických táborů smrti přežilo. Slovenský stát zaplatil Německu za každého deportovaného Žida 500 říšských marek za takzvanou rekvalifikaci a ubytování. Během války německé a slovenské úřady deportovaly ze Slovenska více než 70 tisíc Židů. Více než 60 tisíc z nich Němci zabili. Do konce holokaustu byly zavražděny více než 2/3 Židů žijících na Slovensku. 25. března 1942 byla Helena Citrónová mezi 997 dospívajícími dívkami a svobodnými mladými ženami deportovanými prvním oficiálním transportem Židů do Osvětimi. Židovské dívky a ženy, kterým slovenské úřady řekly, že odjedou na několik měsíců vykonávat státní pracovní službu, byly ve skutečnosti Slováky prodány Němcům na otrocké práce za 500 říšských marek, tedy asi $200 za jednu. Dne 26. března 1942 dorazili do Osvětimi. Helena nejprve pracovala ve venkovním pracovním komandu při demolici budov a přemísťování trosek. Spala na slámě prolezlé brouky a s hrůzou sledovala, jak ostatní ženy kolem ní začínají ztrácet naději a umírají. Později vzpomínala, nesměli jsme utíkat, takže když padala zeď, první dívky byly rozdrceny a zemřely na místě. 30. října 1942 však Helena začala pracovat ve skladu Kanada, kde třídila majetek zavražděných Židů. Sklad byl takto pojmenován, protože Kanada byla považována za zemi velkého bohatství. Vězňům byl majetek po příjezdu odebrán a převezen tam. Věci byly rozstříděny a odeslány zpět do Německa, i když něco bylo ukradeno strážemi SS. Práce ve skladu Kanada byla v Osvětimi jednou z mála vyhledávaných prací, protože tam vězni dostávali jídlo a vodu a mohli si nechat narůst vlasy a nebyli biti. Kitty Schmidt. V Německu provozovala prvotřídní berlínský nevěstinec Salon Kitty. Luxusní podnik byl účelově využívaný nacistickou zpravodajskou službou SD ke špionáži. Mezi jeho klientelu patřili zahraniční diplomaté, ale i ministr propagandy Josef Goebbels a šéf gestapa Reinhard Heydrich. Počet nahrávek z nevěstince odhadovala Stasi, východoněmecká bezpečnostní služba, na přibližně 25 tisíc. Příběh Kitty Schmidt je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. 30. října 1942, ve stejný den, kdy začala pracovat ve skladišti Kanada, se Helena zúčastnila hudebního vystoupení skupiny vězňů. Všiml si jí Franz Wunsch, jeden z pracovníků SS, pověřených dohledem nad třídícími úkoly ve skladech Kanada. Helena zpívala s velkým zápalem, protože věřila, že je to možná naposledy, kdy má možnost zpívat. Když Helena dospívala, Wunsch k ní přistoupil a požádal jí, prosím, zaspívej tu píseň ještě jednou. Helena později vzpomínala, že se slzami v očích vzhlédla, spatřila uniformu a pomyslela si, bože, kde jsou oči vraha, tohle jsou oči lidské bytosti. Wunsch se do Heleny zamiloval. Jako jeden z pracovníků SS, kteří dohlíželi na třídící práce ve skladech Kanada, Wunsch Helenu často navštěvoval a byl laskavý, milý a ochranitelský. Nosil jí navíc jídlo a oblečení a předával jí své vlastní příděly jídla. Když se Helena nakazila tyfem, schovával ji a ošetřoval. Dbal na to, aby byla dobře živená a dokonce jí dával dary v podobě potravin, které mu posílala jeho matka. Wunsch pomáhal zachraňovat životy jejich spoluvězeňkyň a riskoval přitom vlastní život u svých nadřízených v SS. Někdy jí předával vzkazy se slovy zamiloval jsem se do tebe. Helena později vzpomínala, myslela jsem, že raději zemřu, než abych se zapletla s příslušníkem SS.
Helena pohrdala nacisty nejen kvůli tomu, co dělali Židům, ale také proto, že v Osvětimi přišla o rodiče a bratra, který byl zabit na elektrickém oplocení při pokusu o útěk z tábora, znehybněný s rukama a tváří přitisknutými na ostnatý drát. Postupem času však Helena začala k Wunschovi pociťovat jistou náklonost. Zlom nastal, když Wunsch dokázal pomoci Helenině sestře Rožice, matce dvou dětí, která byla do Osvětimi převezena ze Slovenska se svou 9letou dcerou a novorozeným synem. Helena se dozvěděla o jejich příjezdu a běžela do krematoria, kde se obávala, že budou zabiti. V hysterii řekla dozorcům, že chce zemřít s nimi. Přítel však upozornil Wunsche, který přispěchal na místo právě ve chvíli, kdy Josef Mengele, nechvalně proslulý lékař SS známý jako anděl smrti, rozhodoval o tom, kdo z vězňů bude žít a kdo zemře. Když Wunsch přišel do krematoria, začal Helenu surově bít za porušení zákazu vycházení. Zatímco jí byl, tajně jí šeptal: řekni mi rychle, jak se jmenuje tvoje sestra, než bude pozdě. Helena odpověděla: to se ti nepodaří, přišla se dvěma malými dětmi. Wunsch jí pak řekl: děti, to je něco jiného, děti tady žít nemohou. Hned na to běžel do krematoria najít Heleninu sestru Rožiku. Wunsch sice dokázal Rožiku zachránit tím, že ji vzal na práci ve skladu Kanada, ale pro její děti nemohl udělat nic. Byly zavražděny v plynové komoře. Románek mezi Helenou a Francem tajně pokračoval a Helena byla jednou kvůli jejich vztahu vyslýchána a mučena. Jeho existenci však odmítla potvrdit. Věděla, že kdyby jejich vztah prozradila, byli by oba popraveni. Později řekla: byly chvíle, kdy jsem zapomněla, že jsem židovka a že on není žid, a nakonec jsem ho upřímně milovala, jenže to nemohlo být reálné. Přesná povaha jejich milostného vztahu, který trval až do konečné evakuace Osvětimi v lednu 1945, nebyla nikdy objasněna, ale podle některých svědků nebyl sexuálního charakteru. Podle Batševy Dagan, která přežila holokaust, spolu dvojice nikdy nespala. Jak Dagan později vzpomínala, vězenkyně spaly na palandách natisnaných v řadách po třech a bylo by to nemožné. Stejně tak nepřipadala v úvahu možnost, že by Citrónová navštívila ubikace důstojníků, aniž by byla přistižena. Jedna z bývalých osvětimských vězenkyň o Wunschovi po válce řekla: nám nic zlého neudělal, ale k mužům byl sadistický. Dokud nepotkal Helenu, byl a kopal i ženy, ale pak mu stačilo, že byl jen muže. Často je byl holí, kterou nosil u sebe. Helena na něj měla pozitivní vliv a snažila se, aby se nechoval tak krutě. Po válce však jeden z přeživších holokaustu vypověděl, že během židovské vzpoury v Osvětimi, k níž došlo 7. října 1944, Wunsch bez milosti zastřelil 20-letého řeckého žida. Vztah skončil v lednu 1945, kdy se Rudá armáda blížila k Osvětimi. Během jejich posledního rozhovoru jí Franz řekl: dávej na sebe pozor, Heleno, zvládneš to, tolik tě miluji. Pak se dlouze a důvěrně políbili. Dne 27. ledna 1945 vstoupily sovětské jednotky do Osvětimi, Březinky a Monovicu a osvobodili asi 7 000 vězňů, z nichž většina byla nemocná a umírající. Jednou z vězeňkyň, které Rudá armáda z tábora osvobodila, byla Helena Citrónová. Následujících 27 let se s Francem Wunschem neviděli. Po válce se Helena provdala za sionistického aktivistu, přestěhovali se spolu do Izraele a měli dvě děti. Wunsch Helenu léta hledal, ale Helena se dopisům, které jí psal, vyhýbala. Wunsch se poté usadil v Rakousku, oženil se a založil vlastní rodinu. V roce 1972 byl tehdy 50-letý Franz Wunsch souzen za válečné zločiny. Helena, v té době vdaná žena a matka dvou dětí, přišla svědčit v jeho prospěch poté, co obdržela od jeho ženy zoufalou písemnou žádost. Do Vídně cestovala navzdory výhruškám ze strany aktivistů za práva Židů, protože považovala za svou povinnost uvést dobré věci, které v Osvětimi vykonal. Zároveň však potvrdila, že byla svědkem toho, jak se dopouštěl zločinů na jiných vězních. U soudu Helena mluvila pomalu, bez emocí a na Wunsche se ani nepodívala. Když však přišla řeč na děti její sestry Rožiky, nemohla pokračovat, slova se jí zadrhávala v hrdle. V tu chvíli se Wunsch dal do pláče.
Později vyjádřil lítost, řekl, že nikoho nezabil a litoval, že vězně byl. Navzdory tomu, co soudce označil za zdrcující důkazy viny v účasti na masové vraždě, byl Wunsch zproštěn viny ve všech bodech obžaloby. S Helenou se už nikdy neviděli. Franz Wunsch zemřel přirozenou smrtí 23. února 2009. Bylo mu 86 let. Heleně Citronové bylo 84 let, když zemřela 4. června 2007 v Tel Avivu v Izraeli. Pro Helenu Citronovou bylo prolito mnoho slz. Siegfried Zeidl, mstivý, sadistický a krutý důstojník SS a první velitel terezínského geta. Pod jeho velením bylo do Terezína deportováno 121 083 lidí a přibližně 25 000 z nich zemřelo přímo tam. Zeidl poslal dalších téměř 44 000 vězňů dále na východ, kde byla většina z nich zavražděna. Po válce byl soudem shledán vinným z vlastizrady a zločinů proti lidskosti. Příběh Siegfrieda Zeidla je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.